18. prosince 1878 podle juliánského kalendáře nebo 6. prosince 1878 podle tehdejšího ruského kalendáře se ve městě Gory v Gruzii narodí chlapec jménem Josif Vissarionovič Džugašvili. Později ho celý svět pozná pod jménem Stalin. Muž, který bude vládnout Sovětskému svazu téměř 30 let a stane se jednou z nejmocnějších a zároveň nejkontroverznějších osobností 20. století. V době jeho narození je Gruzie součástí Ruského impéria. Místní obyvatelé mluví gruzínsky, ale skutečnou moc drží úředníci z Petrohradu. Mnoho Gruzínců se cítí být občany druhé kategorie. Právě v tomto prostředí vyrůstá budoucí sovětský vůdce. Josifův otec se jmenuje Vissarion Džugašvili. Přátelé mu říkají Beso, pracuje jako švec. Zpočátku se mu daří poměrně dobře, ale postupně začíná mít problémy s alkoholem. Čím dál častěji pije a čím dál častěji je agresivní. Jeho matka se jmenuje Jekatěrina Galadzeová. Rodina ji říká Keke. Je hluboce věřící pravoslavná křesťanka. Pracuje jako pradlena a uklízečka. Přestože je rodina velmi chudá, snaží se synovi zajistit vzdělání. Manželství rodičů není šťastné. Hádky jsou časté. Podle mnoha svědectví Vissarion bije svou ženu i malého Josefa. Historici se dnes přou o to, jak velký vliv mělo násilí v rodině na Stalinovu pozdější povahu. Jisté ale je, že jeho dětství rozhodně není šťastné. Navíc Josefa provází zdravotní problémy. V dětství prodělá neštovice. Na tváři mu zůstávají jizvy, které bude mít po celý život. Později utrpí zranění levé ruky, díky kterému ruka už nikdy nebude úplně v pořádku a zůstane částečně deformovaná. Přesto je Josef velmi inteligentní. Má výbornou paměť, rychle se učí a brzy si získává pověst nadaného žáka. Jeho matka věří, že by se mohl stát knězem. Je to pro ně obrovský sen. Vidí v tom možnost, jak syn unikne chudobě a tak ho posílá do církevní školy v Gory. Malý Josef zde dosahuje výborných výsledků. Patří mezi nejlepší žáky ve třídě. Učitelé si všímají jeho schopností. Nikdo z nich ale netuší, že tento tichý a chytrý chlapec jednou ovlivní životy stovek milionů lidí. Ve škole se začíná projevovat jedna vlastnost, která ho bude provázet celý život. Nechce prohrávat. Nikdy. Ať už jde o školní soutěže, hádky nebo běžné dětské spory. Touha po vítězství je u něj mimořádně silná. Koncem 80. let 19. století se vztah mezi jeho rodiči definitivně rozpadá. Otec od rodiny odchází. Josef tak vyrůstá převážně pod vlivem své matky. Právě ona se stává nejdůležitější osobou jeho dětství. Nikdo tehdy netuší, že z chudého chlapce z malého gruzínského města vyroste muž, který bude jednou rozhodovat o válce a míru, o životě a smrti milionů lidí a o osudu poloviny Evropy. Zatím je ale jen synem chudé pradleny. A jeho cesta k moci je ještě velmi daleko. Roku 1894 získává mladý Josif Džugašvili stipendium na pravoslavném semináři ve městě Tbilisi. Pro jeho matku je to splněný sen, věří, že se její syn stane knězem. Pro chudou rodinu z Gory je to obrovská příležitost. Seminář patří mezi nejprestižnější školy v Gruzii a nabízí cestu k lepšímu životu. Když Josif přijíždí do Tbilisi, vstupuje do úplně jiného světa. Město je mnohem větší než Gory. Žijí zde Gruzínci, Rusové, Arméni, Azerové a mnoho dalších národností. Mladý student se poprvé setkává s různými politickými názory a myšlenkami. Samotný seminář je však velmi přísný. Studenti podléhají tvrdé disciplíně a jsou kontrolováni téměř na každém kroku. Zakázáno je číst nevhodné knihy, navštěvovat politická setkání a kritizovat carský režim. Za porušení pravidel hrozí tvrdé tresty. Právě zde se začíná rodit Stalinova nenávist k autoritám. Místo, aby ho seminář přivedl blíže k víře, dosahuje pravého opaku. Josef začíná být vůči církvi stále kritičtější a čím více zákazů přichází, tím více ho přitahují zakázané myšlenky. V 90. letech 19. století se ruským impériem šíří nové ideologie. Jednou z nich je marxismus, učení německého filozofa Karla Marxe a Friedricha Engelse. Marxisté tvrdí, že společnost je rozdělená na dvě skupiny, na bohaté a chudé, na vykořisťovatele a vykořisťované a že jednou přijde revoluce, která tento systém zničí. Tyto myšlenky mladého Josefa fascinují. Začíná tajně číst zakázané knihy. Studuje díla Karla Marxe, Friedricha Engelse i dalších revolucionářů. Brzy se zapojuje do tajných diskuzních skupin. Setkává se s lidmi, kteří otevřeně kritizují cara Mikuláše II., církev i celé ruské impérium. V semináři si zároveň získává pověst člověka, který dokáže ostatní přesvědčit. Má silnou vůli, umí argumentovat a často se stává přirozeným vůdcem skupiny.
Právě v této době dostává přezdívku Koba. Jméno převzaté z populárního gruzínského románu. Koba je odvážný rebel bojující proti útlaku. Josif tuto postavu obdivuje a přezdívku bude používat ještě mnoho let. Roku 1898 vstupuje do podzemního marxistického hnutí. Je mu pouhých 20 let a z budoucího kněze se definitivně stává revolucionář. Vedení semináře si postupně všímá jeho problémového chování. Je přistižen při čtení zakázané literatury, porušuje pravidla a stále častěji se dostává do konfliktu s vedením školy. Nakonec přichází nevyhnutelné. V roce 1899 seminář opouští. Dodnes se vedou spory o tom, jestli byl vyloučen nebo odešel sám. Jisté však je, že jeho kariéra duchovního tím končí. Jeho matka je zdrcená, sen o kněžství se rozpadl. Josif má ale jiné plány. Místo službě Bohu chce zasvětit život revoluci. Nikdo tehdy netuší, že právě mladý muž, který opustil seminář v Tbilisi, se jednou stane vládcem největší země světa. A že jeho jméno bude budit obdiv, strach i nenávist ještě dlouho po jeho smrti. Po odchodu ze semináře v roce 1899 stojí Josif Džugašvili na životní křižovatce. Nemá dokončené vzdělání, nemá peníze, nemá žádné významné postavení. Má však něco jiného, pevnou víru, že carský režim musí být svržen. Zpočátku pracuje jako pozorovatel počasí v meteorologické observatoři v Tbilisi. Je to nenápadná práce. Přes den pracuje, po večerech se však stále více zapojuje do ilegální politiky. Na přelomu století prochází ruské impérium složitým obdobím. Průmysl roste, ve městech přibývají dělníci a zároveň cílí nespokojenost s carskou vládou. Právě mezi dělníky začíná mladý Koba působit. Pořádá tajná setkání, šíří zakázané letáky a pomáhá organizovat stávky. Brzy si získává pověst schopného organizátora. Není velkým teoretikem jako někteří jiní revolucionáři, není ani výjimečným řečníkem, ale má něco, co mnozí postrádají. Disciplínu, trpělivost a ochotu udělat téměř cokoliv pro dosažení cíle. Carská tajná policie si jeho aktivit začíná všímat. Od této chvíle bude značná část Stalinova života spojena se sledováním, zatýkáním, útěky i vyhnanstvím. V roce 1902 přichází první velký zásah. Josif je zatčen a poslán do vyhnanství na Sibiři. Pro mnoho revolucionářů znamená Sibiř konec politické kariéry. Pro Koba je to jen překážka. Po několika měsících uteče a vrací se zpět k revoluční činnosti. Během následujících let se podobný příběh opakuje znovu a znovu. Zatčení, vyhnanství, útěk, návrat. Historici odhadují, že mezi lety 1902 a 1917 byl Stalin několikrát zatčen, opakovaně deportován a několikrát uprchl ze sibirského vyhnanství. Právě v této době si buduje pověst člověka, který se nikdy nevzdává. Je tvrdý, opatrný a stále bezohlednější. Revoluční hnutí je tehdy rozdělené. V roce 1903 dochází k rozkolu mezi bolševiky a menševiky. Bolševiky vede Vladimír Iljič Lenin. Prosazuje malou, disciplinovanou a revoluční stranu. Menševici naopak chtějí širší a umírněnější hnutí. Koba se rychle přiklání k Leninovi. Vidí v něm člověka, který má jasný plán. Lenin si začíná všímat schopného Gruzínce z Kavkazu. V revolučních kruzích získává Koba stále větší význam. Organizuje stávky, tajné schůzky, převážení peněz i distribuci propagandy. Právě tehdy se objevují první obvinění, že se podílí i na ozbrojených akcích. Nejznámější z nich je přepadení bankovního transportu v Tiflisu roku 1907. Při útoku umírají desítky lidí a revolucionáři získávají velké množství peněz. Dodnes se vedou spory o tom, jak velká byla Stalinova role. Mnoho historiků je však přesvědčeno, že se na organizaci podílel. Na konci prvního desetiletí 20. století už není Josif Džugašvili jen místním aktivistou. Stává se profesionálním revolucionářem. Člověkem, který zasvětil celý život boji proti carskému režimu. A právě v této době se začíná rodit nové jméno. Jméno, které jednou pozná celý svět. Stalin, muž z oceli. Na začátku druhého desetiletí 20. století už Josif Džugašvili patří mezi známé bolševické revolucionáře. Není sice tak slavný jako Vladimír Lenin, není ani brilantním řečníkem, ale má vlastnosti, kterých si Lenin velmi cení. Je loajální, disciplinovaný, nenápadný a ochotný vykonat i nepříjemnou práci. V roce 1912 přichází důležitý okamžik. Lenin ho jmenuje do ústředního výboru bolševické strany. Je to obrovský kariérní postup. Stalin se poprvé dostává mezi nejvyšší představitele bolševického hnutí.
Právě v této době začíná používat nové jméno – Stalin. Slovo odvozené od ruského výrazu stal, v překladu ocel. Nové jméno má vyjadřovat sílu, tvrdost, neústupnost. A Stalin si ho ponechá až do konce života. Ruské impérium mezitím vstupuje do stále hlubší krize. Nespokojenost roste. Dělníci stávkují, rolníci protestují a důvěra v cara Mikuláše II. Rychle klesá. V roce 1914 vypuká první světová válka. Rusko vstupuje do konfliktu proti Německu, Rakousko-Uhersku a jejich spojencům. Válka se však mění v katastrofu. Ruská armáda utrpí obrovské ztráty. Miliony vojáků umírají, ekonomika kolabuje a obyvatelé začínají ztrácet víru ve vládu. Stalin během války znovu končí ve vyhnanství na Sibiři, tentokrát v odlehlé oblasti Turuchansk. Je to jedno z nejizolovanějších míst v celé říši. Zdá se, že jeho politická kariéra skončila, jenže dějiny mají jiné plány. V únoru roku 1917 vypuká v Petrohradu revoluce. Carský režim se hroutí, Mikuláš II. Abdikuje a po více než 300 letech končí vláda dynastie Romanovců. Stalin se okamžitě vrací z vyhnanství. Přijíždí do Petrohradu a zapojuje se do vedení bolševiků. Brzy se znovu setkává s Leninem. Ten se po návratu ze zahraničí stává hlavní postavou revolučního hnutí a Stalin se staví pevně na jeho stranu. Během roku 1917 se situace v Rusku rychle vyostřuje. Prozatímní vláda ztrácí podporu. Válka pokračuje, hospodářství se hroutí a bolševici získávají stále více příznivců. Stalin nepatří mezi hlavní řečníky revoluce. Tuto roli zastávají lidé jako Lenin, Lev Trockij nebo Grigorij Zinovjev. Stalin však pracuje v zákulisí, organizuje, plánuje, buduje kontakty a získává si důvěru nejvyššího vedení. V říjnu roku 1917 přichází okamžik, který změní svět. Bolševici pod vedením Lenina zahajují převrat. Událost známá jako říjnová revoluce svrhne prozatímní vládu. Bolševici přebírají moc a vzniká první komunistický stát v dějinách. Stalin je nyní součástí vítězného vedení. Ještě není nejmocnějším mužem Ruska. Ještě není diktátorem, ale poprvé stojí velmi blízko skutečné moci. A brzy začne jeho největší vzestup. Po říjnové revoluci roku 1917 se bolševici dostávají k moci. Jejich vítězství však neznamená konec bojů. Naopak, skutečný zápas o budoucnost Ruska teprve začíná. Velká část země odmítá bolševickou vládu uznat. Proti novému režimu se staví monarchisté, konzervativci, liberálové, část armády i zahraniční mocnosti. Rusko se propadá do krvavé občanské války. Na jedné straně stojí rudí, bolševici vedení Leninem. Na druhé straně bílí. Volné uskupení odpůrců komunismu. Občanská válka trvá od roku 1918 do roku 1922. Patří k nejkrvavějším konfliktům 20. století. Miliony lidí umírají v bojích, hladem, nemocemi i během represí. Stalin během války nezískává slávu na frontě jako Lev Trockij. Trockij buduje Rudou armádu a stává se jednou z nejznámějších tváří revoluce. Stalin naopak působí v zákulisí. Je vysílán na krizová místa, řeší problémy a často používá velmi tvrdé metody. Jedním z nejznámějších případů je obrana města Caricin. Právě zde si Stalin buduje pověst bezohledného velitele. Neváhá zatýkat, odstraňovat protivníky ani ignorovat rozkazy nadřízených. Už tehdy se ukazuje vlastnost, která ho bude provázet celý život. Neodpouští a nezapomíná. Občanská válka nakonec skončí vítězstvím bolševiků. Jejich moc je zachráněna. Cena je však obrovská. Rusko je zpustošené, hospodářství leží v troskách a miliony lidí jsou mrtvé. Lenin si uvědomuje, že země potřebuje obnovu. Proto roku 1921 zavádí novou ekonomickou politiku, zkráceně NEP. Tato politika dočasně povoluje část soukromého podnikání a pomáhá zabránit úplnému ekonomickému kolapsu. Stalin mezitím stoupá stále výš. Roku 1922 získává funkci generálního tajemníka komunistické strany Sovětského svazu. Na první pohled nejde o příliš významnou pozici. Mnozí bolševici ji podceňují. To je však obrovská chyba. Generální tajemník rozhoduje o jmenování funkcionářů, o kariérách straníků, o personálních změnách. Stalin začíná budovat síť loajálních lidí po celé straně. Pomalu, nenápadně, systematicky. Ve stejném roce vzniká nový stát. Svaz sovětských socialistických republik, zkráceně Sovětský svaz. Oficiálně vzniká 30. prosince 1922 a Stalin se stává součástí jeho nejvyššího vedení. Jenže nad všemi stále stojí jediný muž, Vladimír Iljič Lenin. Lenin je zakladatelem sovětského státu,
Jeho autorita je obrovská. Nikdo si tehdy neumí představit Sovětský svaz bez něj. Na konci roku 1922 však Lenin prodělává sérii mrtvic. Jeho zdravotní stav se prudce zhoršuje a uvnitř vedení začíná tichý boj o nástupnictví. Většina lidí očekává, že Leninovým nástupcem bude Lev Trockij. Brilantní řečník, hrdina občanské války, jeden z nejznámějších revolucionářů. Jenže v pozadí už pracuje někdo jiný. Někdo mnohem trpělivější. Někdo, kdo si buduje moc krok za krokem. Josif Stalin. A právě smrt Vladimíra Lenina otevře cestu k jeho největšímu vzestupu. ...21. ledna 1924 umírá Vladimír Lenin, zakladatel Sovětského svazu, vůdce bolševické revoluce. Muž, který změnil dějiny Ruska. Jeho smrt otřeze celou zemí a zároveň otevře otázku, která bude rozhodovat o budoucnosti milionů lidí. Kdo ho nahradí? Mnozí očekávají jediné jméno – Lev Trockij. Trockij je brilantní řečník, intelektuál, zakladatel Rudé armády, jeden z hlavních hrdinů revoluce. Ve srovnání s ním působí Stalin stále jako nenápadný úředník. Jenže právě to je Stalinova výhoda. Zatímco Trockij spoléhá na popularitu, charisma a vlastní schopnosti, Stalin už několik let buduje síť věrných lidí uvnitř strany. Každé jmenování, každý funkcionář, každý stranický výbor. Všude se objevují lidé loajální Stalinovi. A většina jeho soupeřů si neuvědomuje, jak moc je nebezpečný. Situaci komplikuje ještě jedna věc. Lenin před smrtí napsal dokument známý jako Leninův testament. V něm kritizuje několik předních bolševiků a zvlášť ostře se vyjadřuje o Stalinovi. Lenin dokonce navrhuje, aby byl Stalin odvolán z funkce generálního tajemníka, protože ho považuje za příliš hrubého a nebezpečného. Kdyby byl testament zveřejněn v plném rozsahu, mohl Stalinovu kariéru zničit. Jenže k tomu nedojde. Vedení strany se rozhodne dokument utajit a Stalin přežije největší hrozbu své politické kariéry. Následující roky se mění v nelítostný boj o moc. Stalin nejprve vytvoří spojenectví s Grigorijem Zinovjevem a Lvem Kameněvem. Společně oslabují Trockého. Trockij dělá jednu zásadní chybu. Podceňuje Stalina. Považuje ho za člověka bez velkého talentu. Nevěří, že by mohl ovládnout celou stranu. To se ukáže jako osudový omyl. Roku 1925 je Trockij odvolán z funkce lidového komisaře pro armádu a jeho vliv rychle slábne. Stalin mezitím mění spojence podle potřeby. Když porazí Trockého, obrátí se proti Zinovjevovi a Kameněvovi a později i proti Nikolaji Bucharinovi. Jeden po druhém. Stalin neútočí najednou, útočí postupně a pokaždé si vybere izolovaného protivníka. Právě zde se naplno projevuje jeho politický talent. Není nejlepším řečníkem, není největším myslitelem, ale dokáže čekat, plánovat, manipulovat a udeřit ve správný okamžik. V roce 1927 je Trockij vyloučen z komunistické strany. O 2 roky později vyhoštěn ze Sovětského svazu. Muž, který byl ještě před několika lety považován za Leninova nástupce, odchází do exilu a Stalin vítězí. Na konci 20. let už v Sovětském svazu prakticky neexistuje nikdo, kdo by mu mohl konkurovat. Z chudého chlapce z Gruzie se stal nejmocnější muž obrovské země. A právě teď začíná období, které navždy změní Sovětský svaz. Období kolektivizace, hladomoru a strachu. Na konci 20. let už Josef Stalin ovládá Sovětský svaz téměř bez omezení. Jeho soupeři byli poraženi, opozice umlčena a komunistická strana se stále více podřizuje jedinému člověku. Stalin je přesvědčen, že Sovětský svaz musí projít rychlou proměnou. Tvrdí, že země zaostává za západem o desítky let a pokud se nezmění, bude zničena. V roce 1928 zahajuje první 5letý plán. Jeho cílem je rychlá industrializace. Stát investuje obrovské prostředky do továren, dolů, elektráren, železnic, těžkého průmyslu. Po celé zemi rostou nové průmyslové komplexy. Města se rychleji rozšiřují a propaganda oslavuje vznik nové socialistické velmoci. Jenže industrializace má svou cenu a tu mají zaplatit především rolníci. Stalin rozhodne, že soukromé zemědělství musí zmizet. Místo něj vzniknou kolchozy a sovchozy. Miliony rolníků jsou nuceni odevzdat půdu, hospodářská zvířata, nářadí i úrodu státu. Mnozí se brání. Někteří porážejí vlastní dobytek, aby ho nemuseli odevzdat, jiní ničí úrodu. Odpor je obrovský. Stalin reaguje tvrdě. Za hlavní nepřátele označuje kulaky, tedy bohatší rolníky. Ve skutečnosti je však za kulaka často označen téměř každý, kdo se kolektivizaci brání.
Následují zatýkání, deportace, konfiskace majetku a masové přesuny obyvatel. 100 000 rodin jsou odvezeny na Sibiř, do Kazachstánu nebo do pracovních táborů. Následky jsou katastrofální. Zemědělská výroba se hroutí a v mnoha oblastech začíná hlad. Nejhorší situace nastává na Ukrajině. V letech 1932 až 1933 postihuje zemi obrovský hladomor. Událost známá jako holodomor. Miliony lidí trpí hladem, vesnice umírají, rodiny zůstávají bez jídla. Historici se dodnes přou o některé detaily. Většina se však shoduje, že Stalinova politika katastrofu výrazně zhoršila. Odhady počtu obětí se liší, nejčastěji se pohybují mezi 3 až 7 miliony mrtvých. Přesto Stalin neustupuje. Naopak, tvrdí, že nepřátelé socialismu musí být zlomeni za každou cenu. Zatímco miliony lidí hladoví, propaganda ukazuje úplně jiný obraz. Noviny píší o úspěších průmyslu, rekordních sklizních a budování nové společnosti. Pravda je nebezpečná a každý, kdo ji vysloví, riskuje zatčení. Na začátku 30. let se Stalin stává téměř neomezeným vládcem Sovětského svazu. Jeho moc je větší než kdykoliv předtím. Jenže Stalinovi nestačí poslušnost. Chce naprostou jistotu. Chce odstranit každého, kdo by ho mohl ohrozit, a právě proto se brzy rozjede jedna z největších vln represí moderních dějin. V polovině 30. let je Josif Stalin nejmocnějším mužem Sovětského svazu. Jeho soupeři byli poraženi. Opozice prakticky neexistuje a přesto se Stalin necítí bezpečně. Naopak, čím větší moc získává, tím větší má strach z nepřátel a především z těch, které nevidí. Stalin začíná věřit, že je obklopen zrádci, špiony, sabotéry a spiklenci. Mnozí historici se dodnes přou, nakolik šlo o skutečný strach a nakolik o záminku k upevnění moci. Jisté je jedno, brzy se rozjede vlna represí, která zasáhne miliony lidí. Klíčovým okamžikem se stává 1. prosinec 1934. V Leningradu je zavražděn Sergej Kirov. Kirov patřil mezi populární představitele komunistické strany a někteří členové vedení ho dokonce považovali za možného Stalinova nástupce. Dodnes není jasné, kdo vraždu skutečně zorganizoval. Existují teorie, že za ní mohl stát sám Stalin. Přímé důkazy však historici nikdy nenašli. Stalin však událost okamžitě využívá. Tvrdí, že Sovětský svaz je plný nepřátel a že je nutné jednat. Začíná období známé jako Velký teror nebo Velká čistka. Do čela represí se dostává tajná policie NKVD. Jejím úkolem je hledat nepřátele státu. Ve skutečnosti však často zatýká zcela nevinné lidi. Následují monster procesy. Veřejné soudy, během nich jsou bývalí bolševičtí vůdci obviněni ze zrady, špionáže, sabotáže a spiknutí proti Stalinovi. Mezi obětmi jsou Grigorij Zinovjev, Lev Kameněv, Nikolaj Bucharin a mnoho dalších. Po vynucených přiznáních jsou odsouzeni a většinou popraveni. Stalin tím likviduje starou generaci revolucionářů. Lidi, kteří ještě pamatovali Lenina a kteří by mohli jednou zpochybnit jeho moc. Čistky však nezasahují jen politiky. Roku 1937 přichází úder proti armádě. Je zatčen maršál Michail Tuchačevský, jeden z nejlepších sovětských velitelů. Krátce poté je popraven a spolu s ním stovky dalších důstojníků. Během několika let přichází armáda o značnou část zkušeného velení. Právě to bude mít katastrofální následky během druhé světové války. Teror se šíří celou společností. Lidé mizí z továren, škol, úřadů i vlastních domovů. Stačí udání souseda, špatný vtip, podezřelý dopis nebo prostě smůla. Miliony lidí jsou zatčeny, 100 000 popraveny a další miliony končí v pracovních táborech. Systém táboru je známý pod názvem Gulag. Od Baltu až po Sibiř vzniká síť táborů, kde vězni pracují v dolech, lesích, na stavbách, v extrémních podmínkách. Mnozí se nikdy nevrátí. Přesný počet obětí je dodnes předmětem výzkumu. Historici se však shodují, že šlo o miliony postižených lidí. Paradoxně právě během velkého teroru dosahuje Stalinova moc vrcholu. Nikdo si už netroufá odporovat. Nikdo si není jistý vlastním bezpečím a strach se stává základním nástrojem vlády. Když se blíží konec 30. let, Stalin ovládá Sovětský svaz pevněji než kterýkoliv jiný vládce v jeho historii. Jenže za hranicemi mezi tím roste nová hrozba. V Německu se k moci dostal muž, který má vlastní plán na ovládnutí Evropy. Muž jménem Adolf Hitler. A jejich osudy se brzy střetnou. Na konci 30. let stojí proti sobě dva muži, kteří nenávidí ideologii toho druhého. Na jedné straně Adolf Hitler, vůdce nacistického Německa. Na druhé straně Josef Stalin, vládce komunistického Sovětského svazu.
Nacismus a komunismus představují dva zcela odlišné pohledy na svět. Hitler označuje bolševismus za smrtelného nepřítele Německa. Stalin zase považuje nacismus za hrozbu pro Sovětský svaz. Přesto se v roce 1939 stane něco, co šokuje celý svět. 23. srpna 1939 je v Moskvě podepsána smlouva známá jako Pakt Molotov-Ribbentrop. Podepisují ji Vjačeslav Molotov za Sovětský svaz a Joachim von Ribbentrop za Německo. Oficiálně jde o smlouvu o neútočení. Obě země si slibují, že proti sobě nepovedou válku. Součástí dohody je však také tajný dodatek. Právě ten změní osud Evropy. Německo a Sovětský svaz si v něm rozdělují sféry vlivu ve východní Evropě. Mezi zeměmi, které se stávají předmětem tohoto rozdělení, jsou Polsko, Litva, Lotyšsko, Estonsko, Finsko a Besarábie. O osudu milionů lidí se rozhodne bez jejich vědomí. 1. září 1939 Německo napadá Polsko. Začíná druhá světová válka. O 16 dní později, 17. září 1939, vpadne do Polska také Rudá armáda. Polsko je rozdrceno mezi dvěma totalitními mocnostmi a Stalin získává rozsáhlá nová území. V následujících měsících Sovětský svaz obsazuje Estonsko, Lotyšsko, Litvu a zároveň útočí na Finsko. Tento konflikt vstoupí do dějin jako zimní válka. Sověti očekávají rychlé vítězství, jenže Finové kladou překvapivě tvrdý odpor. Rudá armáda utrpí těžké ztráty a celý svět si začíná všímat problému sovětského vojska. Jedním z důvodů jsou právě Stalinovy čistky z předchozích let. Mnoho schopných důstojníků bylo popraveno nebo uvězněno, přesto Finsko nakonec musí část svého území postoupit. Mezitím spolu Německo a Sovětský svaz obchodují. Stalin dodává Hitlerovi ropu, obilí, kovy, suroviny. Hitler tak získává prostředky potřebné pro vedení války na západě. Přesto Stalin dobře ví, že toto spojenectví nemůže trvat věčně. A Hitler ví to též. Už od počátku považuje Sovětský svaz za budoucí cíl své expanze. Ve své knize Mein Kampf o tom psal už ve 20. letech. Jenže Stalin věří, že má ještě čas. Domnívá se, že Hitler nejprve dokončí válku proti Británii. V roce 1940 a na začátku roku 1941 dostává Stalin stále více varování. Sovětští agenti, britská rozvědka, dokonce i některé německé zdroje. Všichni upozorňují na stejné nebezpečí. Německo se připravuje k útoku. Stalin však většinu těchto zpráv odmítá. Domnívá se, že jde o provokace. Nechce Hitlera vyprovokovat a věří, že válka ještě nezačne. To se však ukáže jako jedna z největších chyb jeho života. Brzy ráno 22. června 1941 zahájí Německo operaci Barbarossa. Největší invazi v dějinách lidstva. A Stalin se během několika hodin ocitne tváří v tvář válce, která rozhodne nejen o jeho osudu, ale i o budoucnosti celého světa. Brzy ráno 22. června 1941 se nad sovětským územím objevují tisíce německých letadel. Bez vyhlášení války, bez varování, bez milosti. Začíná operace Barbarossa, největší vojenská invaze v dějinách lidstva. Do útoku je nasazeno více než 3 miliony německých vojáků, přibližně 3500 tanků, tisíce letadel a 100 000 vozidel. Spolu s Němci útočí také jednotky Rumunska, Maďarska, Finska, Slovenska a dalších spojenců Třetí říše. Hitler je přesvědčen, že Sovětský svaz zničí během několika měsíců, stejně jako předtím Polsko, stejně jako Francii. A první týdny války mu dávají za pravdu. Německá armáda postupuje obrovskou rychlostí. Sovětské jednotky jsou zaskočeny. Mnoho vojáků ani nedostane rozkaz k obraně. Stalin totiž až do poslední chvíli odmítal uvěřit, že Hitler skutečně zaútočí. Dokonce i několik hodin po zahájení invaze váhá. Někteří svědci později tvrdí, že je v šoku. Jiní tvrdí, že několik dní téměř nezasahuje do řízení státu. Historici se v detailech liší, shodují se však na jednom, že útok Stalina naprosto zaskočil. Němci mezi tím ničí stovky sovětských letadel ještě na zemi. Celé armády jsou obklíčeny, tisíce tanků zničeny. Během prvních měsíců války padnou do zajetí miliony sovětských vojáků. Města jedno po druhém ustupují německému postupu. Padá Minsk, Smolensk, Kyjev. Právě u Kyjeva utrpí Rudá armáda jednu z největších porážek vojenské historie. Do zajetí se dostává více než 500 000 vojáků. Zdá se, že Sovětský svaz stojí na pokraji zhroucení. Jenže Hitler udělá chybu. Domnívá se, že Sověti jsou poraženi a podcení jejich schopnost pokračovat v boji. Stalin mezitím přebírá kontrolu. 3. července 1941 pronáší rozhlasový projev k národu. Poprvé oslovuje obyvatele slovy bratři a sestry. Není to jazyk komunistické propagandy. Je to výzva k obraně vlasti. A právě zde dochází k důležité změně.
Stalin si uvědomuje, že válku nelze vyhrát pouze pomocí ideologie. Musí probudit vlastenectví. Musí přesvědčit obyčejné lidi, že bojují za svou zemi. Po celém Sovětském svazu začíná obrovská mobilizace. Továrny jsou přesouvány za pohoří Ural. Průmysl pracuje ve dne v noci. Miliony lidí nastupují do armády a přesto Němci postupují dál. Na podzim roku 1941 se jejich vojska blíží k Moskvě, hlavnímu městu Sovětského svazu. Mnozí na západě očekávají konec války. Myslí si, že pád Moskvy je jen otázkou času. Jenže právě zde se situace začíná obracet. Před branami Moskvy se rozhodne o budoucnosti Sovětského svazu a možná i celé druhé světové válce. Na podzim roku 1941 stojí německá armáda na prahu svého největšího vítězství. Po měsících rychlého postupu se vojska Třetí říše blíží k Moskvě. Hitler je přesvědčen, že konec je blízko. Věří, že pád Moskvy zlomí sovětský odpor a že válka na východě bude brzy vyhrána. Na začátku října zahajují Němci operaci Tajfun. Jejím cílem je obsadit Moskvu ještě před příchodem zimy. Rudá armáda utrpí další těžké ztráty. Německé tankové jednotky postupují vpřed a zdá se, že nic nedokáže jejich útok zastavit. V Moskvě vypuká panika. Některé vládní úřady se připravují k evakuaci. Diplomaté odjíždějí. Mnoho obyvatel se snaží uprchnout. V ulicích se šíří zvěsti, že Němci dorazí během několika dnů. Právě tehdy se Stalin musí rozhodnout. Může uprchnout na východ, stejně jako mnoho jiných vůdců v dějinách, nebo může zůstat. Stalin se rozhodne zůstat v Moskvě. Je to jedno z nejdůležitějších rozhodnutí jeho života. Jeho přítomnost posiluje morálku. Lidé vidí, že vůdce neutekl a že hlavní město stále bojuje. 7. listopadu 1941 se na Rudém náměstí koná tradiční vojenská přehlídka. Mnoho vojáků odchází přímo z přehlídky na frontu. Němci jsou už jen desítky kilometrů od města, přesto Moskva ukazuje světu, že se nevzdává. Pak přichází další faktor – ruská zima. Teploty klesají hluboko pod nulu. Německé jednotky nejsou na takové podmínky připraveny. Motory zamrzají, zbraně selhávají, vojáci trpí omrzlinami. Hitler očekává krátkou válku, místo toho jeho armáda uvízla v jedné z nejkrutějších zim moderních dějin. Stalin mezitím získává důležité informace od sovětské rozvědky. Legendární špion Richard Zorge působící v Tokiu informuje Moskvu, že Japonsko neplánuje útok na Sovětský svaz. Díky tomu může Stalin přesunout zkušené sibirské jednotky z Dálného východu na obranu Moskvy. Tito vojáci jsou zvyklí na extrémní mrazy a představují významnou posilu. 5. prosince 1941 zahajuje Rudá armáda protiútok. Poprvé od začátku války jsou Němci nuceni ustupovat. Je to šok. Dosud se zdálo, že Wehrmacht je neporazitelný. Teď však poprvé utrpěl velkou strategickou porážku. Hitler zuří. Zakazuje další ústup, odvolává velitele a stále více zasahuje do vojenského rozhodování. Bitva o Moskvu nekončí úplným zničením německé armády, ale ukazuje něco zásadního. Sovětský svaz přežil. Hitler nevyhrál rychlou válku a Německo se nyní musí připravit na dlouhý a vyčerpávající konflikt. Pro Stalina je to první velké vítězství druhé světové války a důkaz, že Německo lze porazit. Jenže nejkrvavější bitva celé války teprve přijde. Bitva, která ponese jméno samotného sovětského vůdce. V létě roku 1942 se Adolf Hitler rozhodne pro nový útok na Sovětský svaz. Po neúspěchu u Moskvy hledá způsob, jak zlomit sovětský odpor. Jeho pozornost se obrací na jih, na ropná pole Kavkazu. Německá armáda zoufale potřebuje ropu. Bez ní tanky nepojedou, letadla nevzlétnou a válku nebude možné vést. Na cestě ke kavkazské ropě však leží jedno město. Město na řece Volze. Stalingrad. A právě jeho jméno z něj činí symbol. Pro Hitlera představuje propagandistickou trofej. Město nesoucí Stalinovo jméno. Pro Stalina je naopak otázkou prestiže. Město nesmí padnout za žádnou cenu. V srpnu roku 1942 začíná německé bombardování. Luftwaffe mění velkou část města v trosky. Tisíce civilistů umírají. Budovy se hroutí. Ulice mizí pod sutinami. Paradoxně právě ruiny pomáhají obráncům. Německé tanky mají ve zničeném městě omezené možnosti a boje se mění v krvavou bitvu dům od domu. Sovětští vojáci dostávají jednoduchý rozkaz. Ani krok zpět. Rozkaz číslo 227. Jeden z nejslavnějších a zároveň nejtvrdších Stalinových rozkazů celé války. Každý metr města je vykoupen krví. Bojuje se v továrnách, ve sklepích, na schodišti i mezi troskami obytných domů.
Němci později těmto bojům říkají Rattenkrieg, válka krys, protože protivníci často bojují jen několik metrů od sebe. Na podzim roku 1942 se zdá, že vítězství je blízko. Němci ovládají většinu města. Jenže Stalin a sovětské velení připravují protiúder. 19. listopadu 1942 zahajuje Rudá armáda operaci Uran. Sovětské jednotky útočí na slabší rumunské a maďarské armády chránící boky německých sil. Během několika dnů se kruh uzavírá. Německá 6. armáda generála Friedricha Pauluse je obklíčena. Uvnitř kotle zůstává více než 250 000 vojáků. Hitler zakazuje ústup. Nařizuje bojovat do posledního muže. Zásobování ze vzduchu selhává. Dochází jídlo, munice, léky i naděje. Zima je krutá. Mráz zabíjí stejně spolehlivě jako nepřátelské kulky. Koncem ledna 1934 je situace beznadějná. 30. ledna 1934 Hitler povyšuje Pauluse na polního maršála. Nepřímo mu tím naznačuje, že by měl raději spáchat sebevraždu, než se vzdát. Paulus to odmítne. 31. ledna 1943 se vzdává jižní část německých sil. 2. února 1943 kapitulují i poslední zbytky odporu. Bitva o Stalingrad končí. Je to jedna z největších porážek v německé vojenské historii. Z více než 250 000 obklíčených vojáků se domů po válce vrátí jen zlomek. Celkové ztráty obou stran přesahují 1 000 000 lidí. Stalingrad se stává symbolem. Poprvé je zničena celá německá armáda. Poprvé svět vidí, že Hitler může být poražen a poprvé přechází strategická iniciativa definitivně na stranu Sovětského svazu. Pro Stalina je to největší vítězství jeho života. Město, které neslo jeho jméno, se stalo místem, kde se začal lámat osud druhé světové války. Od této chvíle už Rudá armáda nebude pouze ustupovat. Začne postupovat na západ a její cesta skončí až v samotném Berlíně. Po vítězství u Stalingradu se situace na východní frontě zásadně mění. Poprvé od začátku války drží iniciativu Sovětský svaz. Hitler už není útočníkem, stává se obráncem. Rudá armáda postupně vytlačuje německé síly zpět na západ a Stalin začíná věřit, že válku může nejen přežít. Může ji vyhrát. V létě roku 1943 dochází k další rozhodující bitvě. Bitvě u Kurska. Je to největší tanková bitva v dějinách. Německo se pokouší znovu získat iniciativu. Do útoku nasazuje tanky Tiger, Panther a další moderní techniku. Sověti však o útoku vědí předem. Vybudují rozsáhlou obranu a německý útok zastaví. Po Kursku už Německo nikdy nezíská strategickou iniciativu. Od této chvíle Rudá armáda postupuje téměř nepřetržitě vpřed. V roce 1944 zahajuje Sovětský svaz jednu z nejúspěšnějších operací celé války. Operaci Bagration. Začíná 22. června 1944. Přesně 3 roky po zahájení operace Barbarossa. Výsledkem je katastrofa pro Německo. Skupina armád Střed je prakticky zničena. Němci ztrácejí stovky tisíc vojáků, tisíce vozidel, obrovské množství techniky. Ruská armáda osvobozuje Bělorusko, velkou část Polska a postupuje stále blíže k Německu. Mezitím se Stalin pravidelně setkává se západními spojenci na konferencích v Teheránu a Jaltě, jedná s Winstonem Churchillem a Franklinem Delano Rooseveltem. Všichni vědí, že válka se blíží ke konci, začíná se rozhodovat o budoucnosti Evropy. Stalin má jednu obrovskou výhodu. Jeho armáda stojí přímo na evropském kontinentu a osvobozuje jednu zemi za druhou. S postupem Rudé armády však přichází i nové problémy. Sovětští vojáci nacházejí vypálené vesnice, masové hroby, koncentrační tábory a důkazy nacistických zločinů. Nenávist vůči Německu dosahuje obrovských rozměrů. Na začátku roku 1945 už Rudá armáda vstupuje na německé území. Hitlerův režim se hroutí. Města jsou bombardována. Fronta se blíží k Berlínu. Stalin si stanovuje jasný cíl – obsadit německé hlavní město dříve než západní spojenci. Nejde jen o vojenské vítězství, jde o prestiž, jde o budoucí rozdělení Evropy. V dubnu roku 1945 začíná bitva o Berlín, jedna z posledních velkých bitev druhé světové války. 100 000 sovětských vojáků útočí na město. Boje jsou mimořádně krvavé, dům po domu, ulice po ulici. Německý odpor se postupně hroutí. 30. dubna 1945 spáchá Adolf Hitler sebevraždu ve svém bunkru. O 2 dny později je Berlín definitivně dobyt. 8. května 1945 Německo kapitulovalo. V Evropě válka končí. Stalin dosáhl svého největšího vítězství. Sovětský svaz zaplatil strašlivou cenu. Odhady hovoří o více než 20 milionech mrtvých sovětských občanů.
Přesto právě Rudá armáda dobyla Berlín a Stalin se po válce stává jedním z nejmocnějších mužů na světě. Jenže vítězství nepřináší mír. Přináší nový konflikt. Konflikt, který bude trvat téměř půl století. Druhá světová válka skončila. Německo je poraženo. Berlín leží v troskách a Evropa se snaží vzpamatovat z nejničivějšího konfliktu ve svých dějinách. Pro Josifa Stalina však válka nepředstavuje konec boje. Představuje začátek nové éry. Sovětský svaz vyšel z války jako jedna ze dvou nejmocnějších zemí světa. Na západě stojí Spojené státy americké, na východě Sovětský svaz a mezi nimi začíná vznikat nové napětí. Stalin dobře ví, že Německo dvakrát během jedné generace napadlo Rusko, proto chce vytvořit bezpečnostní pás států mezi Sovětským svazem a Západem. Oficiálně mluví o ochraně míru, ve skutečnosti však buduje sféru sovětského vlivu. Rudá armáda zůstává v zemích, které osvobodila. Postupně se pod sovětský vliv dostávají Polsko, Československo, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko, Albánie a východní část Německa. Komunistické strany získávají stále větší moc. Odpůrci režimu jsou odstraňováni, zatýkáni nebo zastrašováni. Demokratické systémy postupně mizí. Na západě začíná růst obava. Mnozí politici se domnívají, že Stalin neusiluje pouze o bezpečnost, že chce šířit komunismus dál do Evropy. 5. března 1946 pronáší Winston Churchill slavný projev ve městě Fulton. Právě zde zazní věta, která vstoupí do dějin. Od Štětína na Baltu po Terst na Jadranu spadla přes kontinent železná opona. Výraz železná opona se rychle stává symbolem rozdělené Evropy. Na jedné straně demokratický západ, na druhé komunistický východ. Stalin Churchillova slova ostře kritizuje. Tvrdí, že Sovětský svaz pouze chrání svou bezpečnost. Napětí však roste dál. Roku 1948 dochází k jedné z prvních velkých krizí studené války. Sověti blokují pozemní přístup do západního Berlína. Událost známá jako berlínská blokáda. Západní spojenci reagují leteckým mostem. Po mnoho měsíců zásobují město pouze letadly. Stalin očekává, že Berlín kapitulaci nevydrží. Mýlí se. Po necelém roce musí blokádu ukončit. Přesto je zřejmé, že bývalí spojenci se stali soupeři. V roce 1949 vznikají dva nové státy. Na západě Spolková republika Německo, na východě Německá demokratická republika. Německo je rozděleno, stejně jako Evropa. Za několik let bude svět rozdělen na dva soupeřící bloky a Stalin se stane hlavní tváří komunistického tábora. Jeho moc dosahuje vrcholu, ale stejně jako dříve začíná znovu růst jeho nedůvěra a s ní i nové čistky, nové represe a nový strach. Na konci 40. let je Josif Stalin na vrcholu své moci. Sovětský svaz ovládá polovinu Evropy. Komunistické režimy se šíří a Stalin patří mezi nejmocnější muže planety. Přesto se necítí bezpečně. Naopak, čím je starší, tím je podezřívavější. Začíná stále více věřit, že kolem něj existují spiknutí, zrádci a nepřátelé. Že hrozba může přijít odkudkoliv. Dokonce i od lidí, kteří mu sloužili desítky let. Mnoho jeho nejbližších spolupracovníků žije ve strachu. Nikdo si není jistý, zda nebude zítra zatčen. Stačí jediná chyba. Jediné podezření a člověk může zmizet. V posledních letech života se Stalin stále více izoluje. Většinu času tráví na své dače v Kuncevu. Zde přijímá ministry, generály, členy politbyra. Setkání často probíhají dlouho do noci. Nikdo si netroufá odejít dříve než Stalin. Nikdo si netroufá odporovat. Mnozí jeho spolupracovníci později vzpomínají, že žili v neustálém napětí. V roce 1952 se koná 19. sjezd komunistické strany Sovětského svazu. Stalin zde opět potvrzuje své dominantní postavení. Přesto si někteří lidé začínají všímat, že stárne. Je mu přes 70 let, zdraví se zhoršuje, jenže jeho moc zůstává obrovská. A právě tehdy přichází jedna z posledních velkých represivních kampaní. Na přelomu let 1952 a 1953 vypuká tzv. Spiknutí lékařů. Skupina převážně židovských lékařů je obviněna, že plánuje vraždy sovětských představitelů. Mnoho historiků se domnívá, že šlo o vykonstruovaný případ a že Stalin připravoval další rozsáhlé čistky. Není však jisté, kam až by zašli, protože jeho život se brzy chýlí ke konci. V únoru 1953 tráví Stalin stále více času na své dače. Působí unaveně, ale nikdo si netroufá mluvit o nástupnictví. Všichni vědí, že jediný člověk, který rozhoduje o budoucnosti Sovětského svazu, je stále on. A pak přijde noc, která změní dějiny.
Na konci února roku 1953 je Josef Stalin stále neomezeným vládcem Sovětského svazu. Je mu 74 let. Téměř 30 let stojí v čele země. Přežil revoluci, občanskou válku, čistky, nacistickou invazi i druhou světovou válku. Přesto se jeho zdravotní stav postupně zhoršuje. Večer 28. února 1953 tráví Stalin na své dače v Kuncevu. Společnost mu dělají nejbližší spolupracovníci. Lavrentij Beria, Georgij Malenkov, Nikita Chruščov a Nikolaj Bulganin. Setkání se protáhne dlouho do noci jako kolikrát předtím. Krátce po 4. hodině ráno hosté odjíždějí. Stalin zůstává sám. Následující hodiny se však děje něco neobvyklého. Nikdo nedostává žádné pokyny, nikdo není přivolán a Stalin nevychází ze svého pokoje. Jeho zaměstnanci jsou nervózní, ale zároveň se bojí zasáhnout. V Sovětském svazu je nebezpečné rušit Stalina bez svolení. A tak čekají. Až večer 1. března vstupují do místnosti. Najdou Stalina ležet na podlaze. Není schopen mluvit. Pravá část těla je ochrnutá. Pravděpodobně utrpěl těžkou mozkovou mrtvici. Pomoc však nepřichází okamžitě. Několik hodin panuje zmatek a někteří členové vedení váhají, co dělat. Historici se dodnes přou o to, zda zpoždění bylo způsobeno strachem, chaosem nebo úmyslným vyčkáváním. Jisté je pouze to, že drahocenný čas byl ztracen. Lékaři nakonec dorazí. Je však pozdě. Stalinův stav se rychle zhoršuje. Po několik dní leží na lůžku, někdy otevře oči, jindy upadá do bezvědomí. Nejmocnější muž Sovětského svazu nyní bojuje o vlastní život. Večer 5. března 1953 přichází konec. Ve 21 hodin a 50 minut je Josef Stalin prohlášen za mrtvého. Zpráva se okamžitě šíří po celé zemi. Miliony lidí jsou v šoku. Mnozí pláčou, jiní nevěří, že je to možné. Pro několik generací Sovětů byl Stalin symbolem státu samotného. Existují však i lidé, kteří cítí úlevu. Po desetiletích strachu se poprvé objevuje naděje, že by se režim mohl změnit. Stalinovo tělo je vystaveno v Moskvě. Desítky tisíc lidí přicházejí vzdát hold. Davy jsou tak obrovské, že během pohřebních akcí dochází k tragickým tlačenicím. Při nich umírají stovky lidí. 9. března 1953 je Stalin pohřben vedle Vladimíra Lenina v Leninově mauzoleu na Rudém náměstí. Zdá se, že jeho kult bude pokračovat navždy. Jenže budoucnost ukáže něco jiného. Po Stalinově smrti začíná boj o moc. Mnozí jeho nástupci postupně odhalují zločiny, které byly za jeho vlády spáchány. Muž, který vládl obrovskému impériu železnou rukou, odešel. Ale otázka zůstává. Jaký odkaz po sobě vlastně zanechal? Když Josef Stalin 5. března 1953 umírá, zanechává po sobě zemi, která se během jeho vlády proměnila k nepoznání. Když se na počátku 20. století zapojoval do revolučního hnutí, byl jen jedním z mnoha mladých bolševiků. Nikdo tehdy netušil, že právě on jednou ovládne největší stát světa. Za 3 desetiletí u moci dokázal vybudovat Sovětský svaz v průmyslovou a vojenskou velmoc. Pod jeho vedením vznikly obrovské továrny, přehrady, železnice a nové průmyslové oblasti. Země, která byla ještě na počátku století převážně zemědělská, se proměnila v jednu z nejsilnějších mocností planety. Právě Sovětský svaz pod Stalinovým vedením sehrál klíčovou roli při porážce nacistického Německa. Bez vítězství Rudé armády u Moskvy, Stalingradu, Kurska a Berlína by dějiny druhé světové války pravděpodobně vypadaly úplně jinak. To je část Stalinova odkazu, kterou nelze ignorovat. Stejně tak však nelze ignorovat druhou stránku jeho vlády. Miliony lidí se staly oběťmi kolektivizace, hladomorů, čistek, poprav, deportací a systému gulagů. Celé generace Sovětů žili ve strachu. Strachu z udání, zatčení, výslechu nebo zmizení bez vysvětlení. Stalin vytvořil systém, ve kterém se lidé často báli říkat svůj skutečný názor i vlastním přátelům. Jeho moc byla založena nejen na autoritě, ale především na strachu. Právě proto patří Stalin mezi nejrozporuplnější osobnosti moderních dějin. Pro některé je vůdcem, který porazil Hitlera, pro jiné diktátorem odpovědným za smrt milionů lidí. Historici se dodnes přou o jednotlivé aspekty jeho vlády. V jedné věci však panuje téměř všeobecná shoda. Josef Stalin zásadně ovlivnil 20. století. Jeho rozhodnutí změnila životy stovek milionů lidí. Ovlivnila průběh druhé světové války, rozdělila Evropu a pomohla vytvořit svět, ve kterém žijeme dnes. Z chudého chlapce z gruzínského města Gory se stal vládce obrovského impéria. Muž, jehož jméno budilo respekt, obdiv i hrůzu. Ať už se na něj díváme jakkoliv, jedno je jisté. Josef Stalin nebyl pouze svědkem dějin. Josef Stalin dějiny spolu vytvářel.
A právě proto zůstává jednou z nejvýznamnějších a zároveň nejkontroverznějších osobností celé druhé světové války.